Tak já vás zdravím, tohleto video spíš bude takový jako hodně kecací. A asi tak zhruba, nevím, kolik to může být, sedm, kolik, před kolika dny. A kde to máme? Tady. Před. Moment, asi tady naklikám jenom. Máme šest epoch, sedm dnů. Šestkrát sedm. Je kolik? 32, 6x7. Ty vole, 6x6, 42, před 42 dněma jsem dával samozřejmě video s upoutávkou na Rail Nation, což je taková jakoby online webová hra. Hraju ji docela poměrně dost dlouho. A chtěl jsem nějakým způsobem upoutat vás jako hráče. Tak, tady Hans. Já ti dám kolonohy. Já chci zůstat tady. Tam, kde jsem. Kde to jsem? Suvinky. Tak kde jste? Momentálně přeplněno. Tak to si děláte srandu, ne? Ty kráso. No nic, dobrý. V pohodě, tak to si pak dořeším. A dával jsem upoutávku s tím, že jsem čekal, že se někdo chytne. A když se tady podívám na členy, tak tady v podstatě jako moc členů není, no. Jeden, dva, tři, čtyři členové, se mnou pět. Takže bych šest a ještě k tomu ten vůbec nebyl aktivní. Takže to absolutně vůbec úplně o ničem. Ale ačkoliv nás tady bylo takhle málo, tak jsme si nevedli vůbec špatně. Protože jako asociace jsme 40. 40. z kolika? Schválně. 40. 40. No. Z moc. Že jako asociace jsme si vedli docela dobře. A podle měst 24. 24. z 50, to znamená, že zhruba polovina. Což si myslím, že je docela dobrý. To jsme si jaký vedli docela dobře. A město. A takže ten výsledek jako není úplně špatný, ale co mě docela štve, tak jsem čekal, že z toho budu dělat třeba videa každý den, nebo každý druhý, každý třetí. Ale prostě, když otevřu fórum, tak tady jako absolutně vůbec nic. Jo, jakože by někdo něco napsal. Nic prostě. Když si vezmu město, tak jsem si tady v podstatě psal taky sám. Krom jednoho. A komunikace téměř žádná. Takže bych vás chtěl touhle s tou cestou samozřejmě pozvat do dalšího kola. A kdy všichni, co se chcete přidat, tak asociace, je to eShot.cz a startovací město bych viděl, pokud jakoby nějaký úplně možný nejbližší, jo. Takže zkusíme třeba ty prťavky a přesunout se do suvinek, prostě už bude asi úplně to nejmenší, jo. Akorát je mi divný, že tady je tak velký zájem. Do kolonoch nechci, prťavky. Podíváme, jestli jsou prťavky volný. Prťavky, kde to je? Jo. Prťavky jsou volný. Takže dáme před registraci. Do prťavek. A pokusím se teda tady obeslat všechny, co tady teda jsou jako v té asociaci. A
Nebo já to spíš radši napíšu asi do města, protože by to někdo mohl přehlídnout. Prosím všechny o předregistraci, případně registraci do města nejbližšího. Já začínám v Letňávky a pak se přesunu zpět, protože máme nějak přeplněné město. Tak, budu se těšit na další kolo. Tak. Tím bychom to měli vyřešený. Pokud jste si mohli všimnout, tak videa s hrama jsou trošičku pozadu. Naposledy jsem hrál Kingdom Come Deliverance a pak jsem dával fotky s autama, protože jak se udělalo teplo, tak u počítače moc nesedím a spíš se snažím dělat ty auta, což uvidíte další videa. Videa s hrama budou určitě, jenom si to musím trošičku časově rozvrhnout. A samozřejmě pokud máte nějaký komentáře, nějaký připomínky, tak budu rád, když mi prostě napíšete třeba na Facebook nějaký koment k něčemu. Odkazy videí budu taky přidávat, hnedka jak bude nějaký hnusný počasí. Všechno to, co jsem řekl, tak je zatím samozřejmě v chodu, v plánu. Na všem se pracuje. Všechno je to jenom otázka času. To, co bude nebo nebude, to samozřejmě ukáže čas. A odběratele, dalo by se říct, že rostou stále. Teďka docela narostly odběratele díky videu s Felicí. Protože to je takový můj teďka rozjetý projekt. A kdy se budu snažit z té Felice udělat trošičku nějak, jakoby, jednak to auto malinko omladit a za druhý z toho udělat takovýho trošku jako veterána. Nevím úplně, jak moc dalece zajdu a jak moc se to povede nebo nepovede. Samozřejmě vás, koho to zajímá, tak doporučuji sledovat, lajkovat, jak říkám já, pořád dokola. Odběr a like nic nestojí, potěší to, podpoří to, samozřejmě, že z toho žádný peníze nemám, takže to dělám jako, že mě to baví. A pokračovat v tom budu, máte se určitě na co těšit. Tak, tady už je to maximum. A to, co to přinese nebo nepřinese do budoucna, to je otázka, jak kam to bude směřovat. Protože když se podívám na ty statistiky těch videí, tak už mě to nějakým už mě to někam směřuje, jo. Už mě to někam směřuje, taky záleží na okolnostech, na podmínkách, které teďka v budoucnu nějaký budou. Ale to se samozřejmě nechte překvapit, protože úplně o všem se taky nemůže mluvit. A pokud sledujete a tahle ta hra vás nějakým způsobem zaujala, tak budu samozřejmě rád, když se do dalšího kola přidáte. To kolo by mělo startovat zhruba, já nevím, do 7 dní. Takže máte možnost to sledovat nebo udělat tu registraci, ještě to přihlášení teď. Jinak, kdo byste hledal ten server, tak je to prostě Rychlík Express. Rychlík Express.cz. Tak, já vám moc krát děkuju, v dohledné době začnou vycházet nějaký vlogy, mám v plánu a samozřejmě ty auta, protože to bude teďka, nebo je to na programu číslo 1. Takže já vám všem děkuju za sledování videí, děkuju za podporu ve formě odběru, lajků nebo případně i sdílení a budu se těšit u dalšího videa. Zdar!